Jardo, stal jsi se novým hlavním trenérem Bohemky. Kdy tě ta zpráva zastihla a jaká byla vůbec tvoje první reakce? Ta zpráva mě zastihla v neděli, myslím po obědě, nebo tak nějak asi zřejmě po někde tak nějak okolo oběda. S tím, že mi vlastně volal přímo Luděk, s tím, že se vlastně dohodnul na, ukončení se sportovním ředitelem Držmíškem a že nebude pokračovat a že by byli rádi oba dva, abych vlastně jako pokračoval já v této roli, že by s tím neměl jakoby problém on z hlediska mě a že by byl rád, kdybych to vzal. Já jsem to v první chvíli odmítnul, něco takového už padalo vlastně hnedka po zápase, kdy vlastně to bylo v nějakých emocích, jsme to tam řešili všichni tři, nechali jsme si asi nějaký čas, ale nenapadlo mě, že bude tady ta varianta úplně tak aktuální, ale druhý den tím, že vlastně Luďa se sešel sám a tam si to vlastně vyřešili, jak už se řešilo, buď já, jestli to vezmu já. A bylo mě vlastně řečený, že vlastně jinou možnost tuhle chvíli nemají, že s nikým nejedná jiným, že by byli rádi oba dva, abych to vzal, získal nějaký kontinuity, že asi je teďka složitý pro ten klub, aby přišel někdo novej a je jenom 14 dní do dalšího zápasu a tak asi volili z toho hlediska tuhle variantu. Musím říct, že to pro mě bylo strašně těžké, jedna z nejtěžších věcí, že já jsem opravdu pokračovat moc nechtěl, získat nějaký lojality k Luďovi a vyloženě rozhodla ta intervence toho Luďi, protože kdyby to tak nebylo a Luďa mě vlastně nepřesvědčil, tak jsem do toho nešel. Ale předpokládám, že když si potom tu pozici přijal, tak se teď fanoušci nemusí bát o to, že bys k tomu neměl takový vztah, nebo že ne, by se ti do toho nechtělo. To není tak, že by se mi do toho nechtělo, ani si nemyslím, že a ani takhle jako nepřemýšlím, jestli se mi do toho chce nebo nechce. Já bych rád pomohl Bohemce s tím, že se o to tady nějak popereme, zkusíme, jestli to bude nějaký nový impuls, jestli to pomůže. Já jsem to říkal v nějakých rozhovorech dneska, že vlastně já jsem odmít nějakou jinou smlouvu, já vlastně jedu na tu samou smlouvu, nic jsem nechtěl prodlužovat, končí mě smlouva ke konci roku, já beru i tu odpovědnost mojí, vlastně ani nechci žádný nic z toho vytěžit, hlediska nějakých financí, chci, aby to takhle bylo, chci se o to poprát a samozřejmě vím, jaký ten fotbal je profesionální, můžeme čtyřikrát prohrát a může se ještě změnit i já, s tím nemám jako s tímhle problém, ale já mám problém s tím, kde jsme, kde se v tabulce nacházíme a jak jsme se do toho dobředli a věřím, že se společnýma silama z toho nějak jsme schopni vyhrabat. To si vlastně myslí Luděk. A kdybych si myslel, že vlastně že to nejsme schopní, tak bych to asi nedělal. A možná hrálo roli i to, že tady nejsem ještě tak dlouho, protože kdybych tady možná byl takovou dobu, tak asi bych možná se rozhodl jinak. Znamená to tedy, že pokračuješ klasicky na svoji smlouvu asistenta a nějaký ten osobní profit pro tebe z toho může vzejít případně v létě, v momentě, Jsme se o tom nebavili, jako, že to skáču, vůbec jsme jako neřešili, asi se možná ta smlouva budeme muset upravit, ani nevím, abych z hlediska jako vedení toho týmu, že abych to měl, ale určitě se nebude nic měnit jako z hlediska nějakého platového, ani mě o to opravdu nejde, ale jde mi o tohle. A jako bavili jsme se, samozřejmě pokud by se dařilo a zachránili jsme to, tak se budeme bavit dál a ta možnost, že bych pokračoval, by byla, to sami zmiňovali, ale mě to ani popravdě teďka vůbec nezajímá mě můj profit, protože pokud nebudou výsledky a my se nezvedneme, tak vůbec nemá cenu, aby jsme cokoliv řešili, protože pak ta změna musí být radikální, to je jednoznačné. Byly už takovéhle úvahy, i když jsi přicházel, zaznívaly i mezi fanoušky spekulace, že to je předkrok k tomu, aby si tady u nás v létě Luďka vystřídal. Tak co bys řekl k tomu? Jsem to dneska říkal té české televizi, já jsem s tímhle určitě sem nešel, jako byť tohle tam padalo, musím říct někde, jakože to možnost je, ale nikdo neřekl, hele, Luďa v létě skončí a ty to vezmeš, tak to nebylo. Bylo to, že se Luďa mě řekl interně, že neví, jakou bude mít sílu dál pokračovat, že už se cítí hodně unavený a vlastně i dojíždění každodenní z Pardubic a má malé děti, které vlastně potřebují jeho doma a sportují oba dva, takže mají doma hodně i z tohohle, jsou vytížený a je to všechno prostě na Janě. A takže i o tohle všechno podle mě se v něm jako pralo a já jsem cítil, že u něj asi rozhodne to, jestli postoupíme v poháru třeba do finále, myslím, že to by ho zlomilo, že by chtěl pokračovat dál. Takže to byl ten první asi zlom, ale co se týká zpátky k té odpovědi,
Já vlastně v první řadě mě to vedení nabízelo smlouvu taky na rok a půl a já jsem ji nechtěl právě z tohohle důvodu, že jsem nechtěl spekulovat a jsem vlastně sám říkal, že chci tu smlouvu jenom na půl roku do konce téhle sezony, aby to korelovalo s Luďou. Nechtěl jsem vůbec o něčem takovým spekulovat a s tím, že po sezóně si všichni sedneme takhle tři a viděli bychom, co dál. Takže ano, říkám, jako padalo tam, že možnost v létě, že Luďa může končit, že můžu být jeden z kandidátů, ale více to padlo jako tak nějak neformálně, ani to nebyl žádný slib, ani jsem to tak nevnímal. Proto říkám, nebylo to pro mě to, proč jsem přišel. Přišel jsem proto, abych pomohl Luďovi a bral jsem to jako zkušenost ve velkém klubu tady, který má podle mě velkou, velkou historii a tradici, ale opravdu mě to pořád jako netěší z tohohle hlediska, protože vím, na jakém základě tady ta změna je, takže pořád spíš jsem z toho takový jako roztrpčený, protože to vlastně musím říct, jako odprdnul slušný člověk a dobrý trenér a určitě on není ta hlavní příčina toho, kde se nacházíme. Když se budeme bavit o té výměně, tak včerejší reakce fanoušků, když jsme oznámili, že tým přebíráš ty jako dosavadní asistent, tak byly takové, jestli vůbec je to nějaká změna, nějaký nový impuls. V čem seš třeba ty odlišnej od lidí, co si myslíš, že můžeš tomu týmu nabídnout? Nebo případně i pravomoce, které teď máš, jsou pro tebe lepší? A tam nejde o pravomocích, já si myslím, že jsem prostor dostal velký. Od lidí. Luďa je člověk, který mě v profesním i osobním životě hodně pomohl. Vlastně byl to i můj mentor vlastně na studiích. Hodně mě obohatil, co se týká nějakých trenérských znalostí a i vlastně díky němu jsem měl možnost trénovat v zahraničí a nazbírat vlastně zkušenosti s Ivanem. Myslím si, že jsme odlišní v tom, že já jsem asi víc takový větší střelec a víc asi na ty hráče umím houknout a jsem v tomhle razantnější. On je spíš takový ten člověk, který s těma hráčema chce být v dobrým, volí spíš ty diplomatické slova, a což je vůbec není špatně. Ale jsme takový protiklady, které si myslím, že se dobře doplňují, že vidíme fotbal stejně, ale já jsem v některých věcech razantnější, což někdy může být na škodu, že někdy na ty hráče vyletím možná víc a on zase někdy má takový ten potřebný náhled, proto se mi s ním už kolikátý angažmá velmi dobře spolupracovalo, takže říkám, jsem z toho jako zklamaný, ale ten největší rozdíl vidím v tomhle, v té dynamice a v tom akcentu asi na to, že já radši volím větší dynamiku, třeba i tréninku, i takového toho důrazného proslovu k těm hráčům, ale ono všechno se časem nějakým způsobem pro ty hráče okouká. Další obava fanoušků není možná úplně fér, ale zaznívají nápady, že nás má v lize zachránit trenér, který má zkušenosti v uvozovkách pouze s Kolína a s Chrudimi. Tak ze zahraničí. Dokázal by si trošičku fanouškům přiblížit tu svoji trenérskou kariéru, kde jsi začínal, čím jsi prošel, jaký máš vůbec trenérské zkušenosti, jo, tak protože zejména ty zahraniční nejsou úplně tak dobře známí. Jo, tak jakoby já to chápu, může to tak být. Jo. Na druhou stranu si myslím, že nejsem jako úplně žádná trenérská rychlokvaška, víc se tady nepovažuji od žádného fenomenálního trenéra, aby se o sebe mluvil, ale jako já trénuji dlouho, trénuji téměř vlastně 20 let, ať je to jak chce. A prošel jsem si vlastně vším, prošel jsem si od mládeže, řeknu, veškerýma soutěžema, ať už dorosteneckýma, až po juniorskou ligu. Trénoval jsem, mám x zápasů vlastně tamhle v třetí ligy divize a pak prostě samozřejmě tyhle angažmá ve druhé lize jako hlavní trenér vlastně, což mám tuším téměř asi 4 roky jako hlavní trenér ve druhé lize a v zahraničí vlastně nějaký tuším 3 angažmá vlastně s Ivanem Haškem a pak ještě v kombinaci s Luďkem vlastně, kde jsme byli jako téměř vlastně asi 4 roky řeknu dohromady, nebo bylo to asi, byly to 3 angažmá vlastně nějaký po roce a půl, po roce, že nemusí být přesvědčeny o tom, jestli já jsem ten pravej a odpověď můžeme dát jenom na hřišti, jak říkám.